ideální je prostě neplánovat a let it go, prostě nechat to být a co se má stát, se stane a užívat si ten moment. Dobré ránko, tak dneska jsem měla celkem těžké ráno, protože včera jsem šla z Portugalska do Španělska a je tam hodinový posun. Takže jak kdybych stávala o hodinu dřív a domluvili jsme se s kámošem, že mě zbudí, že každý ráno prostě stávám tak, jak stanu a teď se to mluví, že mě zbudí a že pojďme na snídaní, že vedle našeho ubytka byla krásná kavárnička. Tak mě zbudilo po 7. A tak se mnou třepá, ale nemohl mě zbudit. Říkal, hej, to naposledy, co mě takto budíš. To byl blbej nápad. No a takže jsme nachystali, šli jsme na snídaní. Dala jsem cappuccino, pomerančový džus a dala jsem si chleba s džemem. Myslím mi merinkový a říkal, mám merinkový, nechci, říkal, dejte mi jahodový, to je můj nejoblíbenější. To mi paní potom donesla jahodový džem a kecali jsme tam s Izabelou, s tou druhou Brazilkou a zrovna v tu chvíli tam přišla holka, kterou jsem potkala první den na to Oceanside. A říkám, ty co tady děláš, že jsi sem dostala? Ona, no, ještě šla to Oceanside a potom, že si vzala vlak a dojela semka. Teďka jdeme spolu, vlastně tady do holky, ze Sandro z Kolumbie. Oni vlastně jsou spolupracovnice z práce a pracují spolu v Lisabonu. Tak je takové hezké zpřístření, že prostě lidi jako potkáváte a zase necháte jít. A když se potkáte prostě ve správný čas, potkáte správné lidi. Miluju to tady. Ahoj, tak máme tady 7. den, jsme tak zhruba v půlce a pořád jdeme, nezastavujeme se, jo. Dneska je konečně superový počasí, je pod mrakem, je chládeček, takže se jde úplně jedna báseň. Tak jo, jdeme se podívat, co nám dnešní den všechno přinese. Jako bolí fakt ta pravá noha. Tříslo mě bolí a pravý koleno a pravé stehno. Jako už jako hodně zpomaluju a už nejdu tak rychle, tak jak předtím. A je to 100 posledních kiláků do Santiago. Tak se na to nějak dojdu. No já vím, že to dojdu, jo, ale teď to bolí. Až to asi volat bude. No jo. To je taky část této cesty. Není všecko růžové. Hej, ale jako kurevsky to bolí. Oh, teď mi zbývá 2,5 kiláku na ubytko.
tak sa to budú mať, víš, to prvé nená, ak sa to asi pokúša. Jako... Už aj rachy tečou. Ako to bolí. Wow. A co by sa dalo?